A tak devátá římská legie dokončila po dvou letech dobývání města Syrakus. V závěrečných bojích se zvláště vyznamenal velitel 6. setniny, štábní setník Lucius. Dva roky. A my věřili, že Syrakusy padnou za měsíc. Bleskový úder. Protože ti barbaři měli ty stroje. To všechno ty stroje. Válečné stroje. Ano, ano, skvělé vrhací stroje. Bude to strašná síla v rukou našich vojáků. Musíme je mít. Lucie! Lucie! Ještě jeden poslední čestný úkol. Půjdete za ním. Za Archimédem. Musíte ho získat. Generále! Velitel 6. setniny 9. římské legie, štábní setník Lucius. Buď zdrav, Archimede. Co je? Tvoje stroje. Skvělé stroje. My víme, že bez nich by se tohle město neudrželo ani měsíc. Ale takhle s vámi měly naše legie 2 léta. Co dělat? Nemyslíš si? My vojáci to dovedeme ocenit. Opravdu skvělé stroje. Gratuluju. Prosím tě, na tom přece nic není. Obyčejné vrhací mechanizmy, taková hračka. Vědecky to nemá valného významu. Ale vojensky ano. Poslyš, Archimede. Přišel jsem ti říct, abys pracoval s námi. S kým s námi? S námi, Římany. Vy všichni byste raději měli jít s námi. Proč? My Syrakuzané jsme náhodou Řekové, tak proč bychom měli jít s vámi? Protože žijete tady. Na Sicílii. A my Sicílii potřebujeme. Proč ji potřebujete? Jako vojenskou základnu. Protože chceme ovládnout Středozemní moře. Aha. A k čemu to chcete? Kdo je pánem Středozemního moře, ten je dneska pánem celého světa. To je přece jasné. Co pak musíte být pány světa? Naše poslání. Poslání Říma je, aby byl pánem světa. A říkám ti, že jim bude. Možná. Ale víš, já bych vám to neradil. Být pánem světa, to vám dá jednou ukrutné hájení. Škoda té práce, co s tím budete mít. To je jedno. Ale budeme veliká říše. Podívej, veliká říše. Když nakreslím malý kruh, nebo velký kruh, je to pořád jenom kruh. Zase tady jsou hranice. Nikdy nebudete bez hranic, Lucie. A myslíš, že velký kruh je dokonalejší?
než malý kruh. Vy, Řekové, si pořád jenom hrajete s logikou, s argumenty. To my dokazujeme pravdu jinak. Například jsme dobili vaše Syrakuzy. Ergo nám Syrakuzy náleží. Jenomže... to už nejsou. A nebudou Syrakuzy jako dosud. Bylo to veliké, slavné město. Škoda Syrakuz. Za to Řím bude veliký. A musí být nejsilnější na světě. V celém našem okruhu zemském. Proč? Aby se udržel. Protože čím jsme silnější, tím víc máme nepřátel. Proto musíme být nejsilnější. No, co se týče té síly, ty jsi voják, já zase tak trochu fyzik, něco ti řeknu. Čím budete silnější, tím více svých sil na to spotřebujete. Síla se váže. A jednou, možná, přijde chvíle, co jsi chtěl říct? Ale nic. Já nejsem prorok, člověče, já jsem jenom fyzik. No právě. A jaký fyzik? Ty tvoje stroje. Ty nemáš ponětí, jaké možnosti by se před tebou otevřely u nás v Římě. Budeš stavět nové válečné stroje. A ty nejsilnější na světě. Musíš odpustit, ale já už jsem starý člověk. A tak bych rád vypracoval ještě jednu. Nebo dvě. Ze svých myšlenek. Vidíš, tady si zrovna něco rýsuju. Archimede, ty s námi budeš dobývat vlády nad světem. Neláká tě to? Proč mlčíš, Archimede? Promiň, co jsi říkal? Že s námi budeš dobývat světovlády. Člověk jako ty s námi musí dobývat světovlády. Ano, ano. Světovláda. Nesmíš se zlobit, ale já tady mám něco důležitějšího. Ukaž, co to je. Opatrně. To je způsob, jak se dá vypočítat plocha kruhové výseče. A víš, to je něco trvalého, něco, co tady opravdu zůstane. Pozor! Nesmaž mi mé kruhy!